Je tomu již 600 let od chvíle, kdy zemřela významná osobnost českých dějin a velké nábožensky motivované revoluce dějin evropských. Muž, jehož život stále vyvolává rozporuplné emoce, a to i mezi historiky. Osobnost zneužívaná napříč staletími různými národnostními, mocenskými i politickými skupinami. Hledat pravdu o muži, který zemřel před 600 lety, není zrovna jednoduché a přiznejme si, skoro nemožné. Jan Žižka. Bez diskuse jedna z nejvýznamnějších postav naší historie. Proto je třeba pravdu o něm hledat. A právě v jeho případě platí víc než kdy jindy slova Winstona Churchilla. Národ, který zapomene svou minulost, nemá žádnou budoucnost. Pokusme se proto pochopit jednání, myšlení, činy nejen Jana Žižky, ale i dalších postav jeho doby. Abychom se poučili, inspirovali. A taky možná proto, abychom nedělali stejné chyby. Byl Jan Žižka jen žoldnéř a lupič, kterého příležitost vynesla do sedla neporazitelného vojevůdce? Nebo to byl krutý náboženský radikál, který chtěl zúčtovat s celým světem? Byl to pragmatický stratég? A nebo byl opravdu vyvoleným božím bojovníkem, který byl předurčen změnit historii? Abychom mohli odpovědět na tyto otázky, musíme se vydat po jeho stopách. Podle legendy se prý Žižka narodil pod mohutným dubem. To bylo tady? Pravděpodobně jo, ale musíme si uvědomit, že ten dub už tu dávno není. On vlastně potom na příkaz Augustiniánů Zborovan byl poražen, ale podle té dobové pověsti skutečně ta maminka toho Jana Žižky ho porodila za velké bouřky, letní bouřky, když nesla čeledi jídlo na pole, buď pod tím dubem, anebo v tom dubě. Proč ho chtěli porazit? To byl Žižka pro ně tak nebezpečný? Žižka byl přece kacíř a vyvrátil každý druhý klášter a upálil množství katolíků na hranicích. A bylo to trnem v oku i místnímu vlastně církevnímu panstvu, které to místní obyvatelstvo chtělo přece jenom rekatolizovat, a tak se tady místo toho památného dubu potom vybudovala kaple. Přesné místo a dobu narození tedy neznáme, ale místo, kde budoucí vojevůdce prožil dětství, bylo právě zde. Asi 14 kilometrů jihovýchodně od Českých Budějovic na Zemanském dvorci jeho rodu. Z pozdějších záznamů pak lze usuzovat, že se narodil pravděpodobně okolo roku 1360. Jeden z dochovaných zápisů týkajících se Jana Žižky je v krumlovském nekrologiu uloženém v pražském Klementinu. Tam vlastně se domníváme, že je zápis o tom, že Jan Žižka nechává v určitém kostele určitou finanční částku za to, aby se za ně tamní vlastně řeholníci nebo církevní představitelé za ty jeho příbuzné modlili. Tak to by bylo asi dobrý, kdybych se tam měl podívat. Přesně tak. Středověký člověk se objevoval v zápisech jen zcela výjimečně a nejen proto, že psát tehdy uměl málo kdo. K zápisu musel být důvod a tak se obvykle týkal například dědictví, právních sporů anebo smrti. Toto je nekrologium kláštera krumlovských. Gregorius pater Johannis dicti Žižkonis, mater Johana et contorales sue ambe Caterine cum predecesorbus suis. Ten zápis v tom nekrologiu nebyl zápis o smrti, ale byl to zápis pro sloužení takzvaných výročních zádušních lží. Ze zápisu v krumlovském nekrologiu lze tedy soudit, že pravděpodobná jména Žižkových rodičů jsou Gregorius, Řehoř a Johana, český Jana, a že jeho obě dvě ženy měly jméno Kateřina. S jistotou také víme, že Žižka měl minimálně 2 sourozence.
mladšího bratra Jaroslava, který Žižku velkou část života provázel, a sestru Anežku, která část svého života strávila v klášteře Klarisek v Českém Krumlově. No a potom žila na Novém Městě pražském a na hradě Kalich, který postavil její slavný bratr. Jméno Jan bylo v době Žižky poměrně běžné. Jmenoval se tak téměř každý 8. člověk. Přízvisko Žižka však bylo dlouho tématem mnoha odborných sporů. Nejspíše se tak jednalo o označení jednookého člověka, takže bychom to mohli přeložit jako jednooký Janek. Více nám snad napoví kosterní pozůstatky, které se nacházejí v Čáslavi. Po smrti Jana Žižky bylo jeho tělo pohřbeno v Hradci Králové v kostele svatého Ducha. Podle dochovaných zpráv pak byly zřejmě jeho ostatky později za nejasných okolností převezeny do Čáslavy. Nyní se nacházíme v historické budově Čáslavské radnice. A to je ta slavná kalva Jana Žižky? To je pouze kopie, která sem byla instalovaná v 70. letech 20. století. Ale vy byste asi chtěli vidět originál, že? No to určitě. Originál kalvy je nyní uložen na radnici. Objevena byla roku 1910, kdy byl při opravě kaple odkryt zazděný výklanek, který podle architekta Hilberta vznikl při stavbě kostelní věže kolem roku 1450. V něm byla nalezena kalva a 2 skřížené stehenní kosti. Je tohle skutečně Žižka? To bohužel nevíme přesně, nemůžeme to jednoznačně potvrdit, ale na druhou stranu nemůžeme to ani jednoznačně vyvrátit. V průběhu 20. století byl nález mnohokrát zkoumán. Na kalvě je patrná rána přes levé oko, která vypovídá o dosti silném úderu, pravděpodobně sečnou zbraní. A v oblasti druhého oka byly nalezeny známky po dalším zranění. Ze stupně hojení kosti bylo určeno, že člověk, kterému kalva patřila, mohl přijít o levé oko, když mu bylo asi 10 až 12 let. Specifický tvar očnic a vlastně jejich deformace a také zranění na té kalvě nasvědčují, že by mohla patřit Janu Žižkovi. Poslední bádání proběhlo na přelomu let 2022 a 2023. Tuto kalvu zkoumal Ústav jaderné fyziky Akademie věd. A závěr je takový, že ta kalva patří muži, který žil na přelomu 14. a 15. století a zemřel někdy kolem roku 1424. Takže časově by to Janu Žižkovi odpovídalo. Vraťme se ale k dětství, respektive k mládí Jana Žižky. Vyrůstal totiž v období vlády císaře Karla IV. Karel IV. Byl formálně nejmocnějším panovníkem Evropy, protože byl římským králem a také římským císařem, čili byl vnímán jako mocný muž a zároveň i pozitivně, protože jeho politika byla spíše politikou dohod, kompromisů a míru, než politikou dobyvačnou a expanzivní. Je to doba, kdy zároveň v Čechách bohatne církev, která se stává už v téhle době terčem kritiky některých kazatelů. A zároveň je to tedy doba, kdy tady v Čechách není žádná morová epidemie pravděpodobně. Ty přišly potom až na začátku vlády Václava IV. Kosmopolitní Karel, ovládající 4 jazyky, byl na svou dobu extrémně vzdělaný muž, který vytvořil podmínky pro značnou ekonomickou prosperitu. Země se emancipovala i díky založení univerzity a království tak získalo obrovské sebevědomí. O centrech moci toho víme mnoho. Ale málo toho už víme o zapadlých krajích při hranicích, kde se narodil Jan Žižka. Budějovicko, jižní Čechy. To jsou oblasti ovládané velkými šlechtickými rody Rožmberků a pánů z Hradce. Ta drobná šlechta, mezi kterou Jan Žižka patří, ta zůstává ve stínu. O té víme opravdu velmi málo. Často to byli lidé, kteří měli v majetku jednu vesnici s tvrzí, někdy měli jenom třeba část té vesnice, polovinu, třetinu. Někdy ani neměli tu tvrz, protože žili na statku, který je označován taky jako dvorec. V případě toho Žižky víme, že tam je ten dvorec a potom nějaké lány, na které mu chodili poddaní je obdělávat a na těch lánech byli lidé, kteří tady z nich platili rentu. Tohle je vlastně Zemanský dvorec, hlavní část našeho archeoskanzenu.
Je to ukázka toho, jak by asi žil na přelomu toho 14. a 15. století takový nižší šlechtic. Někdo jako třeba Jan Žižka z Trocnova. A Jan Žižka z Trocnova by měl takovýhle statek od tohodle rozměru? To bohužel ne, ten byl mnohem chudší. My o něm víme, že měl přece jenom nižší majetky. Pokud by tady vyrůstal nějaký malý chlapec, který je vychovává... Jako třeba Žižka? Jako třeba Jan Žižka. O něm víme, že měl sourozence, takže by tady s ním běhal jeho mladší bratr a možná také jeho sestra. A tyto děti by byly vychovávány samozřejmě ale jako nižší šlechtici trochu jiným způsobem než vesnické děti. Určitě by se jim dostalo třeba těm chlapcům vojenského výcviku. To jsem se chtěl zeptat. Při tom výcviku pravděpodobně se uvádí, že tedy ten mladší bratr mohl tomu staršímu vypíchnout při hře nebo při šermu to oko. Mohli samozřejmě dostat výcvik v jízdě na koni, učili se plavat, ovládat zbraně, střílet z kuše a tak dál. To všechno by patřilo vlastně k tomu dobrému vychování. No a pak by mohli být umístěni někam do služby k nějakému vyššímu šlechtici. A nyní se pojďme vypravit za písemnou zmínkou, která je spojena se jménem Jan Žižka. Pochází z roku 1378 a jde o dlužní úpis, ve kterém se 3 drobní šlechtici, jejichž pečeti jsou na listině, zavazují splatit 3 kopy a 10 grošů, vypůjčené od židovek Jehue a Stany. Šlo o obnos, za který se v té době nedal koupit ani kůň, ale půjčka měla úrok 110% a pokud by nebyla splacena, hrozila ztráta majetku a cti. To, že se tato listina dochovala, je v podstatě velké štěstí, protože zejména dlužní úpis měl význam jenom po tu dobu, co měl právní platnost. A z toho i můžeme usuzovat, že Žižka a jeho společníci ten dluh nikdy nevrátili. Podstatné ale je, že v tomto roce, kdy bylo Žižkovi asi 18, umírá císař a český král Karel IV. Jedna epocha končí a další nastává. Český král po sobě zanechal 3 syny a 3 synovce a jistě by ho nenapadlo, že tito mladíci jsou posledními mužskými potomky rodu. Na královský trůn usedl nejstarší z nich, Karlův syn Václav IV. Bylo mu 17 let, v té době možná jen o rok méně než Žižkovi. I když byl od mládí připravován pro trůn římského panovníka, autority svého otce dle mnohých přeci jen nedosahoval. V roce 1380 postihly české země velké morové rány. Ten mor se nám vyhnul té velké vlně, která postihla Evropu v 40. letech 14. století, ale přišla takto se zpožděním právě na začátku vlády Václava IV., takže tady došlo k úbytku populace, možná až 10%. Přichází takové krizové jevy, například se zhoršuje mince, to znamená, že dochází k její devalvaci a právě i ta postava vlastně samotného Václava v tom hraje roli, protože on jaksi nebyl zrozen k politice. Pro Karla ta politika byla opravdu jako denní záležitostí, takovou nutnou potřebou a Václav to takhle neměl. On radši se zabýval umění, filozofií podobně a ta politika, zejména po té, co zažil nějaké neúspěchy, tak ho spíše obtěžovala. Naopak jeho mladší bratr Zikmund byl opravdovým dědicem politického talentu svého otce. Začal usilovat o římskou korunu a později také o korunu svého staršího bratra. Hádali se hodně se Zikmundem? Ze začátku se moc nehádali, přece jenom Zikmund byl mladší a Václav mu pomáhal v jeho politickém rozmachu, takže nejdřív se snažili, aby Zikmund získal polskou korunu, potom aby získal uherskou korunu, což se také zdařilo. V království rostlo sociální napětí. Mocní a urození muži začali brát zákon do svých rukou. Budovali ozbrojené družiny, v nichž často nacházeli službu nižší šlechtici a právě mezi nimi se později objevuje i Žižka. Další dokument, kde se prokazatelně nachází Žižkovo jméno, pochází z roku 1384 a jde o jediný originál uložený v Českobudějovickém archivu, který se k Žižkovi vztahuje. Vidíme tady docela malou listinku. Je to kupní smlouva, kterou uzavřel Jan Žižka z Trocnova. A jak víme, že to je od Jana Žižky? Je to tady napsáno.
v latinském originále ego Johannes dictus Žižka de Trocnov. Já, Jan, řečený Žižka z Trocnova. Takže je to takhle malá pergamenová listina. Pergamen byl tehdy docela drahý, takže proto se s ním šetřilo, protože je to tak malé. Písař musel umět šetřit místo. Tady skutečně byla ta Žižkova pečeť. A jak vypadala ta pečeť? Co na ní bylo? Bylo na ní znamení raka. Rak byl erbovním znamením té zemanské rodiny z Trocnova. Je to dokument o tom, že Jan Žižka prodal dvěma svým šlechtickým přátelům svůj dvůr ve vsi Čeřejově, nedaleko Trovy Svinů. Ten dvůr měl jeden lán pozemků, což je nějakých možná 18 hektarů. Kupní cena byla 19 kop grošů. To je docela dost. To je tak akorát na ten lán. A kromě toho je tam důležitá pro nás informace, že ten dvůr dostal jako věno své manželky Kateřiny. Takže víme, že v té době už byl ženatý, že manželka byla Kateřina a že byla poměrně zámožná, protože mu jako věno přinesla lánový dvůr. A další věc, kterou mezi řádky tušíme, bo vidíme z toho, že Žižka potřeboval hotové peníze. Od této chvíle se trocnovský Zeman na téměř 20 let ztrácí i z nepřímých záznamů. Můžeme se tedy jen dohadovat. Zdá se ale, že ho žádné velké štěstí nečekalo. Zemřely mu postupně obě manželky, pochoval rodiče a než skončilo 14. století, ocitl se zřejmě bez majetku. Dá se předpokládat, že v souladu se svojí dobrodružnou, chrabrou povahou se začal živit mečem, tedy jako žoldnéř. V té době ho prameny zaznamenávají jako člena takového bojového bratrstva, někdy označovaného jako Lapkovská družina, kterou vedl jiný menší šlechtic jménem Matěj Vůdce. Je velmi obtížné nějak chronologicky uspořádat záznamy, které vypráví o Žižkově působení v Lapkovské družině. Sloužili v zájmu mocných a bohatých šlechticů v rámci mocenského boje v moravském markrabství mezi příbuznými krále Václava, markrabětem Prokopem a markrabětem Joštem. Jejíž spříznění šlechtici si právě najímali takovéto zkušené, dobře vycvičené profesionály k různým diverzním akcím v rámci boje jednoho proti druhému. Tam jistě začalo přátelství nebo přinejmenším dobré vztahy mezi Janem Žižkou a Janem Sokolem z Lamberka. A Sokol z Lamberka byl, řekněme, ukázkovým učebnicovým příkladem kondottiera těch časů, to znamená válečného podnikatele, který najímal takovéto dobře vycvičené válečníky, jako byl Jan Žižka. Ostatně on potom Žižku získal také protažení do Polska. Takže Žižka získal velké zkušenosti s tímto, řekněme, gerilovým způsobem boje, založeném na rychlých přepadech, léčkách, překvapeních a boji ze zálohy. Po delší době se Žižka opět objevuje v psaných záznamech, a to překvapivě v popravčí knize pánů z Rožumberka, která je uložena v Třeboňském archivu. Zde je výpověď jednoho z Žižkových druhů zvaného Pivec, která zní zjednodušeně takto. Že Žižka, Jindřich, bratr Žižkov, vzjeli sú herinky a že Žižka vzebral vozy. A také, že Matěj kupcům vzal zlaté a Žižka zabil páně člověka. To však není jediná zmínka o Janu Žižkovi v této knize. Když otočíme stránku, tak hned na ní je záznam o výslechu jistého Matěje Vůdce, kde je Žižka zmíněn hned několikrát. Co je zajímavé, je tam zmíněno, že připravovali útok na jakýsi nový hrad, možná na město Nové Hrady. Vyplývá z toho zápisu, že byl Žižka zatčen a souzen? Nevyplývá. Vyplývá z toho pouze to, že byl součástí té bandy. Dozvídáme se, co dělal, co kde ukradl, případně tedy koho zabil, ale nic dalšího. Roku 1408 se Jindřich III. Z Rožmberka dohodl s králem na ukončení nepřátelství. Václav IV. Přestal podporovat bojové družiny, které ohrožovaly rožmberské panství, a toho využil Žižka, který požádal krále o prominutí všech násilných skutků.
Musel mít skutečně mocné příznivce, protože král jeho přání vyslyšel a milost Žižkovi udělil. Žižka se téměř v 50 letech nechává najmout jako žoldnéř v Polsku. V tu chvíli se schylovalo na sever od našich hranic k velké válce, k velkému konfliktu mezi Polsko-Litevskou unií a řádem německých rytířů. Verbovali, kde mohli, a verbovali samozřejmě v Českém království, protože to už tehdy bylo proslulé jaksi dobrými žoldnéři. Takže v tu chvíli vlastně tyto lapkové, kteří měli velmi dobré zkušenosti s tou bojovou činností, tak najednou dostali šanci jaksi najít uplatnění v něčem jaksi lepším, než co museli dělat doposud. V tomto období zřejmě zdokonalil své bojové schopnosti, které se později staly základem jeho vojenské taktiky. Je důležité pochopit, co se do této chvíle odehrávalo v katolické církvi. V té došlo ještě za vlády císaře Karla IV. K papežskému schizmatu, tedy dvojpapežství, kdy byl kromě papeže v jihofrancouzském Avignonu zvolen ještě druhý papež v Římě, což bylo znakem úpadku církevní autority. Církev byla zmítána boji o bohatství i moc a potřebovala značné příjmy, takže se platilo za křest, za poslední pomazání, za zpověď, za pohřeb i za odpuštění hříchů, takzvanými odpustky. Musíme si uvědomit, že v této době církev už přejala učení o tom, že papež je vicarius Christi, náměstek Kristu. A teologický sbor papeže, včetně univerzit, to, co prohlásí v souladu s tradicí církve za pravdivé, je pravdivé. Kdo se odkloní, zejména v otázkách víry a dogmatu, je kacíř, katcharos. A ten skutečně není hoden slitování. Výrazný pokus o napravení římskokatolické církve představovalo učení anglického teologa Jana Wyclefa. Ten požadoval, aby se církev vrátila k prostotě a aby nezasahovala do světských věcí, které náleží pouze světským panovníkům. Díky kontaktům Lucemburků s tehdejší Anglií se do Prahy dostalo Wyclefovo učení přes univerzitní studenty, například Jeronýma Pražského. Wyclefovi názory se ujaly na Karlově univerzitě, kde byl jedním z pedagogů Jan Hus. Ten se ale na rozdíl od Wyclefa snažil jeho názory uplatňovat v praxi. Hledej pravdu, naslouchej pravdě, uč se pravdě, miluj pravdu, mluv pravdu, opatruj pravdu, bráň pravdu až do smrti, neboť pravda tě vysvobodí od ďábla, od smrti duše a konečně od smrti věčné. Tak asi znělo Husovo sedmero, které hlásal tady v Betlémské kapli, která byla ve své době největším krytým shromaždištěm v tehdejší Praze. Lavice tu tehdy nebyly. Kaple prý pojmula až 3000 lidí, přičemž celá Praha tehdy měla okolo 40 000 obyvatel. Husova kázání měla zřejmě obrovský vliv. Je třeba si uvědomit, že kněží a kazatelé v době, kdy většina lidí neuměla číst a psát, byly nenahraditelné autority. Jeho posluchači nebyl jen prostý lid, ale také měšťané a šlechtici a dokonce i sama česká královna Žofie Bavorská, která Husa obdivovala. I přesto, že měl Hus podporovatele v nejvyšších kruzích a jeho reformní učení se šířilo celou zemí, začala se nad ním stahovat mračna. Jednooký Janek se v této době vrací zpátky do Prahy a díky svým dalším válečným zkušenostem míří rovnou ke Královu dvaru. Podle doložených záznamů z roku 1414 působí jako královský dveřník, což byl tehdy docela významný člen Václavovy ochranky. Praha tehdy byla stále ještě kosmopolitní město. Bydleli tady Češi, Němci, Židé, Poláci, Francouzi i Italové. A Žižka si tehdy v Praze na Příkopech za cenu 50 kop grošů pořizuje vlastní dům na místě dnešního Slovanského domu. Díval se na Králův dvůr, který stál na místě dnešního obecního domu. A kde si král Václav IV.
zřídil oficiální rezidenci na místo Pražského hradu. Byl blízko králi, bylo mu něco přes 50 let, nejvyšší čas se usadit. V té době byl svolán Kostnický koncil, aby byl konečně napraven rozvrat církve, která měla papeže dokonce už 3. Je ale ironií osudu, že právě tento koncil zažehl plamen velké reformní revoluce. Jan Hus se měl zpovídat ze svých údajně kacířských názorů, ale církev si již byla tak nejistá sama sebou, že tolerovat nejednotu bylo nemožné. A tak bylo rozhodnuto, že Hus bude 6. července 1415 upálen. Možná se mohl vyhnout trestu, kdyby své názory odvolal, ale dle jeho slov lépe jest dobře zemříti, nežli zle živu býti. Papežské schizma sice bylo koncilem ukončeno volbou jediného papeže Martina V., ale Husovou smrtí získalo české reformní hnutí mučedníka. Na 452 českých a moravských šlechticů ostře protestuje a Zikmund musí varovat svého bratra Václava, aby sjednal pořádek. Jinak přijde o český trůn. A co v té době dělá Žižka? Už není královým dveřníkem, neboť soudní kniha ho nazývá panošem dvora králova. Prodává svůj dům na Příkopech a za 13 kop grošů kupuje rezidenci v dnešní Pařížské ulici. Zajímavé je, že k prodeji dochází jen 14 dní před upálením dalšího rebela v Kostnici, Jeronýma Pražského, Husova přítele, významného filozofa a absolventa 4 evropských univerzit. Karty byly rozdány, šelmou je celá římská církev, upálili nám Jana Husa, zabili nám Jeronýma Pražského, Zikmund neustále chřestí zbraněmi. Pak tady máme ty Němce, kteří samozřejmě fandí Zikmundovi, tak ty vyženeme. Ale co se dá robiť, máme tu i ty pražské obchodníky a měšťany, kteří nevědí, co a jak. Situace v zemi spěje k revoluci. Ta v podstatě začíná 30. července 1419 pražskou defenestrací. Pražští radikálové v čele s bouřlivákem a kazatelem od Panny Marie Sněžné Janem Želivským pronikli na novoměstskou radnici, kde byli vězněni stoupenci přijímání podobojí a vyhodili několik katolických končelů z okna. Je velmi pravděpodobné, že se toho útoku zúčastnil i Žižka, který v té době byl žoldnéřem Vyšehradské posádky. Vlastně všechny svědectví, které popisují tu novoměstskou defenestraci, tak mluví o Žižkovi. Je vlastně 2 naše nejspolehlivější prameny, 2 nejspolehlivější kronikáři. Na katolické straně Bartošek z Rahonic, což byl žoldnéř posádky na Karlštejně, tak ten mluví o tom, že tu novoměstskou defenestraci spunktoval Jan Žižka se svými komplici. Pak na druhé straně asi nejznámější husitský kronikář Vavřinec Březové, tak ten také mluví o tom, že ta novoměstská defenestrace byla vlastně uspořádána od obecného lidu a od Žižky. V té době už všichni věděli, že se něco děje a Václav to v podstatě nepřežil. 3 týdny na to zemřel na infarkt a to je ta chvíle. A teď novověký člověk řekne náhoda, shoda okolností, měl kliku. Středověký husita řekne, to byla boží vůle. Katolík středověký řekne, teď přišel Antikrist na zem a my známe jeho podobu. Vypadá jako Žižka. Žižkovi je v té době téměř 60 let. Má za sebou hektický život plný násilí. Byl ve službách krále, ale zapojením do pražské defenestrace se postavil proti němu. Proti králi, který ho kdysi zachránil před šibenicí a který mu pak zařídil docela slušné živobytí. Takže v jediném okamžiku se téměř 60letý Žižka stává novým člověkem. Co ho vedlo k tak zásadní proměně? Přemýšlíme teologicky. Buďme teď chvíli středověkými lidmi. On měl jediného krále, kterému mohl sloužit. Nebyl to Zikmund, šelma ryšavá. Nemohl to být papež, Antikrist. Václav byl mrtvý. Byl to Kristus král.
ten Žižka se stává skutečně Miles Dei, bojovníkem božím. Nastává doba anarchie. V Praze bylo kolem 2,5 tisíc duchovních, 19 klášterů, desítky kostelů, ale i hříšné lázně a hampejzy. Kláštery teď byly vyrabovány, katoličtí duchovní prchali, byly zrušeny nevěstince, prodej alkoholu omezen, podvodní obchodníci byli máčeni v dřevěné kleci ve Vltavě. Atmosféra a zklamání z církve vedly k masovému šíření apokalyptických myšlenek oblížícím se posledním soudu. O nadcházející světové apokalypse psali vážně i vzdělané evropské autority jako Tomáš Akvinský nebo Jáchym z Fiore. Třeba, že středověký člověk trpěl stejnými problémy, řešil stejné problémy, podobné bolesti jako my, byl diametrálně jiný. Jeho myšlení bylo jiné. Do Boha se rodil a v Bohu umíral. Po celý život jej provázela církev, která jej zaopatřovala svátostmi a milostmi. Sebemenší řemeslník, sebeprostší sedlák i mocný král a císař se museli zpovídat někomu z kněží a tím pádem Bohu. Právě proto, když husité vystupují se svými radikálními požadavky, nechtějí nic jiného, než vrátit Boha do hry, vrátit do hry Boha, kterého svými činy občas církev zapírala. Husité očekávali konec světa v únoru 1420. Žižka proto se stovkami husitů opouští Prahu a míří do Plzně, města slunce, které jim mělo poskytnout úkryt. Jenomže v únoru roku 1420 žádný konec světa nenastal a katolická většina nakonec husity z Plzně vypudila. Ti přijali pozvání od svých bratří z husitské pevnosti v Jihočeském Táboře. Tato nedávno založená obec získala své jméno podle biblické hory Tábor, ležící u Nazaretu v dnešním Izraeli. Cestou však husity čeká těžká zkouška, a to u Sudoměře. Je to nejslavnější Žižkova bitva, tam vlastně začíná jeho vojevůdcovská sláva. Tam právě se podařilo Žižkovým nepřátelům ten houf, který odcházel z Plzně na Tábor, dohonit a přinutit k ozbrojenému střetnutí. Husitská skupina čítala zhruba 400 osob, včetně žen, dětí a starých lidí. Měli nejméně 12 povozů a považte, 9 jezdců. U Sudoměře husité potkali katolické vojsko. Bylo mnohem početnější a mnohem lépe vyzbrojené. Bitva se patrně odehrála v prostoru mezi rybníky Markovec, Škaredý a Prostřední. Přestože o této bitvě nemáme relevantní podrobnosti, byly o ní popsány stohy papírů. Nejčastěji je jako zdroj informací o průběhu bitvy uváděna husitská kronika Vavřince z Březové. Podle ní dokázali husité dobře využít terénu a pravděpodobně i vozové hradby, s jejíž pomocí odolávali protivníkům. A nejspíš právě tady se začala rodit legenda. Podle dobové zvyklosti zvítězil ten, kdo na bojišti se trval. Až do rána. A tím byl jednoznačný Jan Žižka. Co se tedy dělo, když Žižka jako vítěz dorazil do Tábora? V první řadě byl zvolen jedním ze 4 hejtmanů táborské husitské obce. Jako autorita nejvíce zběhlá ve válečnictví byl zřejmě pověřen velením Tábora, velením jeho ozbrojených sil a pravděpodobně taky navrhl vypálení Sezimova ústí v předpolí Tábora, aby ho nemohl využít případný nepřítel, pokud by došlo k obléhání města. S tím souvisí taky poměrně krvelačná historka zúčtování s panem Oldřichem z Ústí. Ten se ukryl na tvrz Sedlec, blízko dnešního Sezimova Ústí. Tvrz už nestojí. Byl tam obležen táborskými husity, tvrz byla dobyta a pan Oldřich byl umlácen cepy. A Žižka žil tady v Táboře tedy? Vlastně ani moc ne. Strávil ve městě dohromady možná jenom pár týdnů. On se přece jenom líp cítil mezi svými vojáky na válečných taženích a ve vojenských táborech.
Jeho armáda samozřejmě nebyla profesionální. Zpočátku právě kvůli nedostatku sil bojovali i ženy a výrostci, takzvaná práčata. Ale jak armáda mohutněla, Žižka pochopil, že pokud ji chce uživit, musí využít veškerou kořist získanou z dobytých pevností, klášterů a měst. Zikmund Lucemburský, faktický nástupce staršího bratra Václava na českém trůně, se konečně připravoval na korunovaci, ale situace v zemi mu v tom bránila. A tak v březnu 1420 dal papež Martin V. na Zikmundův popud vyhlásit křížovou výpravu proti českým kacířům. Měly být usekány prohnilé údy, aby byla zachována čistota těla. Celý klérus, všichni arcibiskupé, biskupové vyhlašovali boží milosti. Kdo proti českým kacířům z rytířů vytáhne, má odpustky. Na rok, na 2, lehké hříchy, těžké hříchy. Kdo tam zemře, jde rovnou do nebe. A proto se tam ocitne 50 národností. A proto ti rytíři jsou přesvědčeni, že když obsadí Prahu Karla IV., tedy minulosti, tu slavnou Prahu, centrum císařství, takže tam najdou obrovské poklady. Husité měli černobílé vidění úplně stejné. Papež už od dob Husa jeli ve smrtelném hříchu, je antikrist. 20. května 1420 vjel Zikmund do Prahy a obsadil Vyšehrad i Pražský hrad. Chtěl Prahu obklíčit, vyhladovět a čekat, až se Pražané vzdají. Ve stejný den jako Zikmund dorazili i táborité. Jejich radikalismus ale zaskočil i pražské husity. Praha byla pro venkovské husity městem hříchu a tak začali plenit Malou Stranu. Traduje se, že ženám strhávali fešné šlojíře, ctnostným panám uřezávali vrkoče a mužským nagelované bratky. Žižka se dostal do časové tísně. Díky své vojenské intuici pochopil, že Zikmundovi jde o uzavření Prahy a tak obsadil horu Vítkov, čímž zabránil úplnému odříznutí města. Opět využil terénu. Na západním svahu Vítkova nechal postavit 2 sruby s malým příkopem a obehnal je zdí z hlíny a kamení. Jistě chtěl vybudovat větší opevnění, ale to už nestihl. Husitské vojsko čítalo asi 9 000 osob. Byli rozděleni do několika skupin k obraně celé Prahy. Křižácké vojsko roztáhlo své ležení od Pražského hradu přes Letnou až k dnešnímu Štrosmajerovu náměstí. Čítalo přes 30 000 mužů. Musel to být z vrcholu Vítkova opravdu mrazivý pohled, ale pro Žižku nic, čeho by se zaleknul. Křižácký útok z Letné mohl být veden pouze přes Špitálské pole v oblasti dnešního Karlína. Podstatné je, že Zikmund nevyužil dělostřelectvo, což byla tehdy novinka. Z prostého důvodu. Prostě si nechtěl Prahu poničit. Když křižáci zaútočili, narazili pod vrchem na improvizovanou hradbu. Hrstka husitů, prý 26 mužů a 3 ženy, statečně bránila 2 sruby. Mezi nimi i Žižka. Rozhodující byla nakonec síla asi 50 střelců, kteří začali z boku střílet z kuší do křižáckých koní. Vznikl chaos. Těžkooděnci se obrátili a někteří se utopili ve Vltavě. Křižákům, kteří vše sledovali z protější Letné, nestálo za to riskovat život proti radikálům. A křížová výprava tak byla rozpuštěna. Křižáci si cestou ze země vybíjeli zlost na venkově. Tam se mstili na kališnících, a to včetně žen a dětí. Zikmund se sice ještě nechal narychlo na Pražském hradě korunovat českým králem, ale jeho majestát zůstal jen formální. České království nového krále nepřijalo. Každá revoluce potřebuje program. A pro Žižku jim byly 4 pražské artikuly, na kterých od počátku stála ideologie husitů. Žižka si ale některé aspekty interpretoval přísněji a zaměřil se na radikální očistu církve a společnosti. Tak bojoval proti kněžím, mnichům a místům, která je ochraňovala, tedy hradům, městům a klášterům. Byly 3 věci, na které nedal takzvaně sáhnout. Křest, svátost Eucharistie a smrtelný hříchy. To nikdo nesměl dělat. To byl ten jeho vojenský řád. Když Chelčický napadl Žižku, verbálně, tedy jinak si netroufl, že křesťané prostě nezabíjejí, že se mají nechat klidně zmasakrovat těmi křižáky,
tak ten Žižka mu poslal vzkaz, že neexistuje, protože vedle nového zákona, kde je ten Ježíš mírumilovný a laskavý a hodný pastýř, je taky starý zákon. Když Jakoubek ze Stříbra, nejvyšší autorita pražských umírněných husitů, vzkazoval Žižkovi brzděte, zejména u těch měst, ne tak krve prolití, tak ten Žižka mu říká, vzpomeň si na Jozueho, vojevůdce starozákonní, na Judu Makabejskýho, který vedl povstání proti Řekům. A řekni mi, jak máme ta města dobít, když oni se nám vysmívají z těch hradeb. A pokud my je vyzveme, aby se vzdali, a oni to neudělají, tak jednáme jako Juda, jako Jozue. To znamená, muže pobijeme, nemilosrdně, a ženy a děti necháme jít. Když husitské vojsko stanulo před hradbami Prachatic, Žižka Prachatické vyzval, aby se vzdali a přijali kalich. Ti ale odpověděli, že mají své kněze. Žižka vzal město útokem. Nastalo krveprolití. Pobili na 135 lidí. Žižka prý přikázal, aby dalších 100 zajatců bylo napěchováno do farního kostela a kostel byl zapálen. Všichni muži od 14 do 60 let uhořeli. Revoluce znamenala pochopitelně určitou spirálu násilí, kterou ale roztáčely obě strany, jak ta husitská, tak ta katolická. Dobývání měst husity pokračovalo. Po Chomutovu, kde zabili téměř 1400 obyvatel, následoval Beroun, Český Brod, tam upálili 18 kněží, dále Kouřim, Kolín, Čáslav, Nymburk, Kutná Hora, Polička, Litomyšl, Jaroměř. Také se vám z toho už točí hlava. Do rukou husitů padlo 17 královských měst. Počty zabitých katolických vojáků, mnichů či prostých věřících šly zcela jistě do tisíců. Z Žižkova jednání se zdá, že byl odhodlán podrobit celé České království božímu zákonu. Takže ten starozákonní narrativ, který oni prolnuli s tím novozákonním, vytváří specifiku husitské krutosti, což, a já to asi chápu, současný člověk moc nechápe, nerozumí tomu a myslí si, že husité byli absolutně jako fanatici hrleřezové, což tak úplně není možné z hlediska humanismu hodnotit. Humanismus je pozdější myšlení, tohle je středověk. Žižka už nebojoval jen proti vnějšímu nepříteli. Mezi husity začalo docházet k nárůstu sektářství. Výstřelky ve víře byly velmi vážné, protože narušovaly církevní i vojenskou jednotu hnutí. Žižka tak musel zakročit nejen proti Pikartům, ale později i proti Adamitům. V případě Pikartů, kteří se opevnili na hradě Příběnice, vzdáleném asi 10 kilometrů od Tábora, se Žižka zachoval jako typický boží inkvizitor. Pochytal na 50 příslušníků sekty a nechal je upálit ve vesnice Klokoty. Právě tady. Úprava probíhala jako představení na dohled z hradeb Tábora, takže měla hlavně odstrašující význam. Jistý zlom v životě Žižky nastal v červenci 1421 při dobývání hradu Rabí. Byl při něm zraněn střelou z kuše, jejíž úlomek pronikl přilbou a poranil mu druhé oko. Dodnes se vedou spory, jestli oslepl zcela, nebo mu zrak zůstal částečně zachován. Je ale pravděpodobné, že si svůj úraz zdůvodnil jako boží zásah. Nyní ho musel vést přímo Hospodin. Když císař Zikmund vyhlásil druhou křížovou výpravu, vyrazili husité ke Kutné Hoře. Zde udeřili na Zikmundova vojska tak mocně, že křižáci sotva stihli utéct. Žižka byl stále hlavním strategem, ale samotné velení bitvy už musel delegovat na nižší hejtmany. Každopádně hned následujícího dne byl pod trofejemi korouhví křižáckých vojsk pasován na rytíře, což, kdo ví, možná vnímal jako povýšení od samotného Ježíše Krista. To on přece rozhoduje, jestli bude bitva vítězná nebo ne. Zajímavé, že i u husitů tam se to jaksi dělilo a ne všichni mu přišli na chuť. Jo? A to včetně třeba jako táborských kněží. Jo? On stál v čele jaksi Tábora, ale táborští kněží, těm se jako hodně zajídalo to násilí, podle nich ho používal až přes příliš. Jo? A i další někteří jako intelektuálové na té husitské straně, tak toho Žižku nemuseli. Ale třeba na druhé straně Vavřinec Březové, husitský kronikář,
tak on se s ním znal už vlastně z předrevolučních let a ten jeho obraz úplně vyčistil, jo? Takže ten pro něj má jenom slova chvály a pokud třeba došlo k nějaké události, se kterou ten Vavřinec nesouhlasil a kterou inicioval Žižka, tak on to zamlčel. Na podzim roku 1422 zbývají Žižkovi 2 roky života a tehdy se rodí jeho projekt založení vlastního husitského svazu v Hradci Králové. Ovšem, aby město získal, musel se střetnout se zdejším husitským hejtmanem Bořkem z Miletínka. Šlo o první bitvu husitů proti husitům a Bořek z Miletínka v ní byl Žižkou na hlavu poražen. A to už byl slepý nebo minimálně ve stavu, kdy viděl velmi, velmi špatně. Tak po té vítězné bitvě si nechal přivést kněze toho husitského umírněného vojska na délku paží. Ano, 2 bojovníci postavili toho zoufalého kněze, ten Žižka si ho našel takhle a palcátem ho zabil. Je to hluboce symbolický, krutý akt. Za prvé, ten umírněný husitský kněz nesl falešné tělo páně na té tyči, tu hostii. Za druhé, z jeho jazyka vycházely lži, které tepaly Žižku, haněli ho. No a za třetí, tím se Žižka situuje definitivně nejenom na rytíře, který muž byl od roku 1422, ale tím se situuje na starozákonního soudce. Žižka tedy měl své město, Hradec Králové. S ním získal i 5 000 obyvatel, obec s vodními mlýny, zahradami, sádkami, sladovnami, velkým tržištěm a chrámem svatého Ducha. Zakládá východočeské vojsko a nový řád. Stává se sám sobě pánem. V této době se Žižka dostával stále více do izolace a v květnu 1424 proti němu vytáhla vojska Svatohavelské koalice. V ní se spojila husitská Praha, část husitské šlechty a česká katolická šlechta, zejména ze západních Čech. Pražané dostihli Žižku u Malešova, nedaleko Kutné Hory. A tady nastala bratrovražedná bitva. Archa proti Arše. Až 1400 Pražanů se prý z bitvy domů nevrátilo a mezi nimi více jak 300 význačných mužů. Žižka ale na nic nečekal a okamžitě napadl Prahu. Zastavil se u vsi zvané Libeň, kde ho představenstvo Prahy prosilo o milost. Žižka tentokrát souhlasil, protože potřeboval mít klidný týl pro své tažení na Moravu, kde byli husité pod tlakem Zikmundova zetě Albrechta II. Habsburského. Nicméně od této chvíle bylo Zikmundovi zřejmé, že se husitská jednota drolí a jeho čas se blíží. Žižka se během výpravy rozhodl pro samostatnou akci. Obléhání hradu u Přibyslavy. A právě zde, 11. října 1424, zcela nečekaně umírá. Příčinou smrti mohlo být nedostatečně léčené hlíznaté onemocnění, což ve staročeštině znamená totéž co nádor. Ale mohlo jít také o zanedbanou ránu, jejíž zánět se během vojenského pochodu rozšířil do celého těla a Žižka tak zemřel na otravu krve. Jeho poslední slova se kryla s jeho posledním přáním. Aby se báli Pána Boha, neustále a věrně bránili pravdu Boží a spoléhali na odplatu věčnou. Žižkovi vojáci přijali jméno Sirotci. Jeho tělo odvezli do Hradce Králové, kde ho pohřbili v kostele svatého Ducha. Období husitských válek je považováno za první výrazný pokus o reformu katolické církve a společnosti. Předcházelo protestantské reformaci, která přišla o 100 let později. Katolíkům se již nikdy nepodařilo husity zcela vyhladit a v roce 1436 bylo bazilejskými kompaktáty povoleno v českých zemích přijímání podobojí. Království české se tak stalo první evropskou zemí dvojího lidu, což vydrželo dalších téměř 200 let. Problém byl v tom, že když se blížilo národní obrození, takový ten nacionalismus toho 18. a 19. století, tak se osekala ta Žižkova víra. To, že to dělal ve jménu Krista krále, to, že byl pravidelným příjemcem svátosti Večeře Páně, to, že umíral s jménem Božím na rtech
a stal se z něj Čech. Jo. Ale takový ten nic než národ. Jo. A když někoho pobíjel, tak pobíjel Němce. A nesnášel bohaté lidi. A toho se chytla marxistická historiografie. I velcí historici, profesor Macek a další, rozvíjeli takový ten narrativ toho českého hrdiny bez bázně a hany, který jenom proto, že je Čech a statečný lev, tak čelí celé zvlčilé zbohatlické Evropě. A tato věc, zejména v rukách komunistů, napáchla nesmírné škody, protože ta občasná krutost, tvrdost, nemilosrdenství Žižkovo bylo vnímáno jako klad, protože marxisté říkali třídní boj. I proto po roce 89 řada lidí až dodnes vnímá husitství jako víceméně vražedné, Žižku jako násilníka, fanatika a řekl bych, že je to velmi nespravedlivé, protože v kontextu krutostí těch válek a té doby Žižka rozhodně nepatřil k nějakým řezníkům, ale byla to taková doba. Jak tedy dnes hodnotit a soudit Jana Žižku? Každopádně si myslím, že soudit i další události a osobnosti středověku z dnešního pohledu je vlastně nemožné. Když se ale třeba jen ohlédneme za hrůzami posledního století s miliony mrtvých, a to i díky fenomenálnímu pokroku vědy a techniky, tak zjistíme, že nejsme ve svých činech a motivacích o moc jiní. Na začátku našeho filmu jsme si řekli, že národ, který zapomene svou minulost, nemá budoucnost. Možná by si stačilo připomenout 4 starořecké principy a 3 principy křesťanské a snažit se žít podle toho. Statečnost, uměřenost, spravedlnost a moudrost, to vše prosycené nadějí, láskou a vírou. Ale možná, že právě tím se Jan Žižka řídil. Možná.